ready. Set up. Go! Toto je superkára, nejlepší fára jsou Felicie. Pohoda, klídek a tabáček. Milí studenti, dnes si teda vážně promluvíme o vaší maturitě. Přijde i pan ředitel, ale jak koukám, nejsme ještě všichni. Tak co, Marku, s čím jsi přišel dneska? Jednou je málo, 10krát moc, 5krát to stačí za celou noc. Tak a ještě chybí Kristýnka. Kdo ví, co s ní je? Já byla v zámku vězněna. Takže vážení, jsem tady kolem vaší maturitě. Takže, jak příklad, jak se vede? Je to o hvězdách, je to o hvězdách. Takže vážení, základem všeho je pravidelně včas chodit do školy, řádně se připravovat a být aktivní. Ještě nějaký dotaz? Jaké je vaše největší životní přání? Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Já volám na shledanou, na shledanou. Co jste to měli mít na dnešek? Já to nemůžu najít. Co to bylo? Pančelko, měli jsme psát písemku. Čo ti jebe, na gebuluci to jebe. Tomáš blbý. Kolu, pijeme kolu, není to náhoda, že u jednoho stolu. Co to je? Zbyňku, Kuba, mobily na stůl a okamžitě vypadněte. Tohle nedávám. Potřebuju svůj relax. All I want is a summer rain falling down on my window. Paní učitelka dnes zalévá květiny. To dnes bude hezký den. Volant, prsty, spojku a plyn, palce, lísty a rychlostní skříň. Hladič, čerpadlo, diferenciál, sytič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventil, baterie, stěrače, duše, Pomaň máš pri vysokú rýchlosť. pneumatiky, pera, tlumiče, šasí, svíčky, řídel a blok, ložiska, poloosy, lanka, ojnice, trycky, přerušovač. Tak Wendy, a zopakuj nám, co jsme říkali ze začátku. To je to tvoje malování. Tak, když Wendy neví, tak Kuba. Napovídej, co vědět mám sám. Simča? Bože, já jsem král. Já to nechápu, můžete to prosím vysvětlit ještě jednou? Dominiku, úplně jednoduchý to je.
Všechno viděl, všude byl, všechno slyšel, všechno řek, Čechy bylo svobodě, a bude Čech. Zapomněla vážení na jahody mražený. Já to nechci, já chci. Dobrý den, tak tělocvik dneska nebude, musím odejít, tak se mějte. Hoj. A já zprostá, co si kvůli tebe oholila nohy. Doma řezali je má.